Faust v 45, obraz čtvrtý a závěrečný. Velké nadnárodní firmy. Býval jsem hercem
Auschwitzské, Anglii. Býval jsem básnířkou, která chtěla změnit poezii 20. století, ale žádná z těchto šancí mi nevyšla. No a přišel jste na to. Proč? Mohli za to okolnosti nebo vy? No jistě, že okolnosti. Svět nebyl připraven na člověka tak dominantního a tak sebejistého. No, to mi zní trošičku ješitně. Nesmysl! Nesmysl! Ale problém je vyřešen. Tato práce je totiž konečně tvůrčí. Proč si vlastně myslíte, že jsem přišel zrovna